Jo, lidi, takže já vás zdravím u mého videa a dneska to má být, to překvapka, co jsem včera vydal, jako video, jakože koukněte se na short, tak to je reakční týden, bude vlastně úterý, video dneska, ve čtvrtek, v sobotu a v pondělí, takže 4 videa a budou tu reakce. Dneska bude na Fyzio a můžete si do komentářů tipnout, co bude zítra. A můžeme jít na to. Dneska mám 2 videa plus nějaký shorty, tak snad to přežiju. Byl dneska zavražděn. Nalezla jsem kamerové záznamy, na kterých je vražda vidět a podle nich uvidíte v dnešním videu vyšetřování. Tak hlavně sledujte až do konce, ať víte, kdo je vrah. Kámo, jak tam sundal toho? Máme tu mimořádnou zprávu. Český jak je tam napsaný to deepfake, aby se to... napadl někdo z jeho kamarádů, s kterými pravidelně natáčí videa. Aha, takže... Fakt šílený, vůbec nevím, co se Ježišmarja, kdyby to dávali v reportáži. A teď si představuju tu babičku, jak se na mě dívá, no, jak se na to dívá. Jsem tuhle velkou nástěnku, kde jsou nejvíce podezřelí lidi. Je tady Dom, Vítě, Humi, Martin a Dom. Kámo, tak to bude Humi, tyhle. Humi je největší frajer. Tady experimenty a pokaždé eliminuju jednoho, který bude nejméně podezřelý. Okay. A já si myslím, že můžeme pomalu začít s výslechy. Řekni mi, co jsi dělal v den vraždy a proč si právě ty Fyziho nezabil. Tenhle den jsem rozhodně Fyziho zabít nemohl, protože jsem celý den seděl u počítače a vybíral, co budeme točit s Fyzim další den na herní videa. A herní kanál mimochodem máte dole v popisku, můžete se tam... Kamo, určitě budeš mlít takovýhle sračky, když jde o vraždu, víš co? Byl já to určitě nebyl, moje denní aktivity jsou gamesení her, posilovna a spánek. No dobrý. Jak jsem to mohl být já? Kdo to je? Co? Já jsem to zrovna... Počkej, tak tenhle... On říkal, že Borise, jakože celý den měl Borise, takže ten je podezřelej. Akorát od Fyzio půjčil vysavač. No tak to je ještě víc podezřelý. Počkejte, já to trošku posunu. Tady už je nějaká challenge. Já si myslím, že tohle je docela těžký. Já vím, to je... Tak rychle. Počkej, ale jak to? Když vrah dorazil na místo, okamžitě si všiml, kde jsou klíče a dostal se dovnitř. Takže kluci musí vždy zmáčknout tlačítko, když uhodnou, co znamená skupina emoji znaků. Jo, to jsme hráli taky, ale ne s tlačítkem. Želvy ninja. Myslíte, že to je? Jsou to želvy ninja. Počkej. A jak chceš tímhle zjistit? Jak chceš tímhle jako zjistit, co to? Počkej, tak toto je úplná blbost, to přeskočím. Ježiši Kriste, děláš na to jediný video bez frizzy drinku. Vám to dopadne Martin, Vítě a nebo třeba i oba. Jdeme na to. Máme tady zmrzlinu, panáčka a tomu panáčkovi je asi hodně velká zima. Tak co, kluci? Pohádka Ledové království. To je? To je Ice Cream Man, co si moc dobře pamatuju. No Co? kluci, já si myslím, že se What si the všichni fuck? vedli vyšetřování. Ok, takže on vypadává z tohohle vyšetřování, ok. Ale na další experiment. Vrah byl extrémně rychlý, protože když Fyzi procházel okolo, okamžitě uskočil do krabice a schoval se. Takže jsem připravila skákací hrad a uvidíme, kdo je z kluků nejpomalejší a tím pádem... Ty vole, čemu ti to pomůže? Já se nebudu rozčilovat. Na svém místě a já celou situaci budu sledovat z mýho dronu. Ok. No a já si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Začíná Dom. Kámo, k tomu se nedá ani nic říct prostě. Do píč. To ukáž se doma. Jedna. Jdeme na to, bum. Jedna. Kámo, tak ten je iShow Speed normálně. Kámo, já se nedivím ani, když musí držet kameru v ruce, ty vole, a ještě do toho musí mluvit takhle. Jdem právě teď sekund a další na řadě je Domča. Tak jo, lidi, jsem připraven. Mu to trvalo 15 sekund. Ale myslím si, že jo, protože tohle pro mě je hračka a jsem fakt rychlej. Tak jo, jdeme na to. Tak schválně. Jedna teď. Tak, dobrý, tak, wow. To byla... Počkej, tak to musí být Domča, než jako on byl rychlej. Ale uvidíme. Pokud tohle video chcete vidět bez střihu a jakože se na to chcete podívat celý, což asi nikdo chtít nebude, tak je to u Fyzio na kanále, byl jsem zavražděn, nejnovější video to je. Vypadá to děsivě, držte mi palce, Humík jde na to. Dobrý, ještě. Tak Humi to určitě nebude.
No jako, ale já bych chtěla, aby ho zabil Humi, protože ten, kdo ho zabil, tak je největší frér, protože se ani nedivím, protože s takovým mňoumou fakt natáčet nechceš. No, Humi ukončil právě svoji trasu se 12. Já vím, že to nemám stoplý, nebojte se. Ale na výturnou na další Ok, takže vypadl Vítě. Snažil dostat do fyziokanceláře, proboural hrozně rychle celé dveře. Proto v tomhle experimentu zjistíme, kdo je z kluků nejrychlejší a tím pádem nejvíce podezřelý. Jdeme na to. Tak to bude dom. O co? Jenom kluci a já si myslím, že zapnu tyhle stopky a první může... Šiši Krista, ale takový ti fakt nezabije, tak nezabere. Tak jo, jdeme na to. No tak dělej. WTF? To jsou fakt šílený rány, dá se to vydržet, ale... Já věděl, že to bude dom. musí uznat. Tyjo, Dome, tak tohle bylo fakt... No dobrý, počkejte. Za minutu a 20 techniku, tak jdeme na to. Co tady se děje? Jo. Dome, pojď! Tak to bude buď dom, nebo domča. Hotový, zkusím jednou rukou. Ale domča tam vlastně není už. Já nevím, já jsem to posunul. Jednoduchý, ještě to zkusit na bicák. No dělej. No tohle je Humi. Počkej, tak to možná bude Humi. Ježiši Kriste, běžte už s tím do... No shit. Kámo, tak to byl Humíček, Brumíček. Nice. To zved. Co dělej? Kamošek, to vůbec nedává sílu. Herecké výkony. Vrachy dom. Viděl jsem celý kamerový záznamy, našel jsem je, to se budete divit. Co? Vrah si na konci sundal masku? Ale ne, to je Domča. Jo, Domčo, seš frajer. Ale akorát, že vůbec Domčo. A druhé video je z Nanky Peach. No prostě, nevím, její holka se prý uvěznila nějaké kartonové vesmírné lodi a oni jdou zachránit. Chudák holka. Protože je tam zemřená moje holka Anetka, rozhodli jsme se postavit si reálnou kartonovou raketu a letět jí osvobodit. Já se na tohle video tak trošku dívám podruhé, protože jsem si musel chystat střenav a málem jsem u toho zde. Oni jsou ty raketě. No teda, ten zvuk je fakt pěkný, jak v nějakém autě, ale What? startovat, takže 3, 2, Kámo, tomu říkám content pro děti. to si děláte legraci. Kámo, kdyby... Tohle je fakt obrovský. Kámo, do čeho bys chtěl nabourat? No, podle systému jedeme 2000 km za Ježišmarja, kežby. Kámo, a jo, někteří lidi se ptají, jak se do ty rakety vejdou, že ta raketa byla zvenku takováhle. Pořádně posilní, a kdybyste je taky chtěli, tak A tady sevnitř byla takováhle, tak já vám řeknu jedno tajemství, jo. Oni si postaví zvenku jednu raketu a pak vevnitř tam si postaví nějaký velký areál, aby se tam samozřejmě vešli, že. To stejný bylo, jsme reagovali na to video s tím domečkem. Dělali úplně to stejný. No dobrý, já už se chci podívat, jak byli. What the fuck? tady je šachta. Oh můj bože! Já nevím, co na tohle mám prostě říkat. No, výborně. Je to kravina roku. Doufám, že zítra budeme reagovat na něco lepšího. Jak jsem říkal, můžete si tipnout co. Tyhletý výpravy trošičku bát, protože pokud Kam však lezete v kartonu u sebe na zahradě, ty vole. tak na věky, a to bych rozhodně nechtěl, ale Tak tam zůstaň na věky, ne? Však tam máš fizzy drinky. byste se na takovouhle výpravu vydali taky. No, je to docela nebezpečný a našim Jsi je bral sebou, no i když ale... a vysvobodit jí z tohohle kartonového vězení. No, dobrý. To je super. Co to tady je? Bacha, je tady nějaký elektrický vedení, snad není pod proudem. Šikry se. Ujoj, radši se na to dávejte pozor, nesáhněte Ok. na loup. Jo, jsem zvědavej. Co? Tady je nějaký... Doslova táta, když je sám týden doma. To tady absolutně nechápu, takže jediná cesta by měla být tudy. Ale už tohle to Hej, víte, co mě to úplně připomíná? Jak lezou těma šachtama, takovýma, jak ten kemping, jak lozíš těma jeskyněma a prostě oni a několik lidí tam uvízlo. Tak to mě úplně připomíná, akorát, že to karton. Číslo, to nám to možná otevře. Co? Kluci, zaplaste televize.
Uniká vzduch asi. Co? Kámo, tak Domča to pořádně nakládá ty trubce, ty vole. Bude ještě trošku, to je takový to, zabij oči a poslouchej. Ježišmarja, mě už to nebaví. Jo, tady už je ta Aneta, nebo jak se jmenuje. Ty mají vzadu ty fotky. No dobré. Tak, máme tady jako další shorty. My už jsme viděli tohle. No, jestli nevíte co, tak jak je tam ten Stejga tady na fotce. Já nevím, něco prostě uvidíme. Zahraj si s náma, kdo mrkne, prohrává. Level easy. Okay. Jo, už se to dát opálí. Pokud Wow. ses dostal do levelu medium, Herecké výkony. Ale oni vždycky mrknou, že? Proto to je někoho vždycky dřív. Kámo, zase zavři oči a poslouchej úplně, ty vole. klikni na odběr. Zavři oči a poslouchej, potvrdí. Zahraj si s náma, kolik fizzy drinků dokážem přeskočit. Zase reklama na fizzy drink. A to hned to by Kámo, tak nejdřív tě okradou a pak tě zabijou, tak what the f... hromadu fizzy drinků a vytvořil poznámku, aby mi je nikdo nepsal. Jenže když jsem pak otevřel lednici, Jo, mimochodem Fizzy lhal, že je to v každé večerce, že to doskladnil a... tak trošku, když každý týden chodíš do večerky a ani jednou tam není, už jsem i tomu Vietnamcovi tady ukázala fotku a není tady. někdo mi je musel okrást a tak jsem začal klubit. No tak ti ukradli jeden Fizzy drink. Usnul a když Proč? Ježíš, tohle mám doma taky. mě nutil, ale Ale to trvalo strašně dlouho, než jsem to postavil. Ale reklama další. fizzy drink challenge, kdo z nás má nejlepší paměť? Tak pojď, furt si to pamatuju. No. Tak schválně. Jsem zvědavej. Ale jako tohle bych chtěl... Jak to přehodil na schvál, ne? No, dobrý. Herecké výkony. Jak se směje tomu, ne? Úplně. Kámo, já bych se taky smál, kdyby musel dělat takovýho šaška. Co? My už se mnou nekamarádí. Se ani nedivím. Můj kamarád si pořídil nové bílé boty a teď se Kámo, však ty boty jsou cennější, jak ty na nikoho neurádím, ale prostě chápeš. nezajímá o nic jiného. Můj kluk už mě asi nemiluje. Kámo, tady není nic zajímavého. Můj přítel, který hrozně miluje své odběratele a když mu stoupají pomalu, je opravdu smutný. Má své odběratele raději než mě. A tak jsem přemýšlel, jak ho znovu udělat šťastný. No, Potřebuje více odběratelů. Takže jsem šla do ulic s obřím nápisem a snažila se mu udělat tu největší reklamu. Ježíši Kriste, kdybych takhle někoho viděl, jak dělá šaškarnu na ulici a tak se tam točí, ne na kruháču. To je jak Brno, kdy lidi na kruháčích čijou, tak teď už i v Praze se tohle děje. koupil jsem si Tohle je asi poslední short. ho otestovat. To je úžasný. Máme 10 WTF. kliknout na like. Ale ne, o to minulé. V tom je Dominik, ne? Nebo ten Domča. Počkej, co? WTF. Mám pocit, že to netrefil, ale ok. OK, to je takhle. Tak tohle je poslední. Šeši Kriste, počkej, mě zajímá tohle. No tak nic. Tohle nic není už dobrý, mě už to nebaví. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a čus. A zítra a ve čtvrtek bude další video z téhle série. Nebo budou jenom 4 videa. Zítra je druhý a hádejte, co to bude. A cus. A poslední bude speciální.